jmenuji se Ludmila Spáčilová a jsem profesí lékárnice. To, co mě ale opravdu baví a naplňuje, je homeopatie. Ráda bych se s vámi podělila o informace o šislerových solích. Je to taková zvláštní skupina homeopatik, které se nepoužívají na základě podobnosti, ale používají se na přímé doplnění minerálů, které mohou tělu chybět. Typické zde je, že se používají nízká ředění a D. To proto, aby v tablece ještě byla obsažena daná minerální sůl a přesto zde byla i homeopatická informace, která usnadní vstup minerální látky přímo do buňky. Jak se vlastně projevuje takový nedostatek minerálu? Mohou to být naše depresivní stavy, ale také naše únava, naše prodloužená regenerace, mohou to být kožní problémy a spoustu dalších. Informace o těchto solích jsem shromáždila na mém webu www.homoporadna.eu. Také jsem napsala e-book Schisslerovy soli, kde najdete o každé soli, kde se v těle vyskytuje a jak se projevuje její nedostatek. Také jsem napsala e-book Vizuální diagnostika, kde najdete vždy obrázek a stručný popis, jak se nedostatek dané minerální soli projeví na tváři. Mohou to být váčky pod očima, předčasné vrásky a spoustu jiných potíží, které se první projeví na naší kůži. Většinou až po dlouhodobém nedostatku vzniká nemoc.